Vážená paní ředitelko, milí kolegové a studenti, na naší škole učím zejména matematiku. Jako člověk živící se především křídou a čísly neoplývám výraznými jazykovými schopnostmi a bohatými výrazovými prostředky, které by mi dovolovaly vytvořit delší hodnotný text. Tvořím buď věty holé, neslavnostní, nebo souvětí, která jsou tak přetížená, že se jejich bystrý posluchač brzy ztratí. A právě včera u maturity z českého jazyka se to stalo. Jako blesk z čistého nebe přišla do mé hlavy spásná myšlenka. Řekl jsem si, musí se stát romantickým hrdinou. Vzbouřit se proti společenským konvencím. Máš rád čísla, ne slova, proč se necháš znásilňovat zvyklostmi? Rozloučíš se beze slov. Na lišti popíšeš bílou tabulí maturitní statistikou, získané body a známky vyneseš do grafů, pokyneš pravou rukou směrem k aritmetickému průměru a zvoláš hle vaše výsledky. A pak tiše, jako společenský vyděděnec, opustíš budovu. Byl jsem rozhodnut a večer, když jsem ulehl k spánku, jsem měl připraveny 3 návrhy, jak vypočtenými hodnotami popsat tabuli. Pak jsem ale usnul. Přesto, že jsem se s ní večer rozloučil, přišla za mnou do snu. Stála na chodbě, ani nevím, co měla na sobě, snad něco zeleného, a dívala se na mě přesně. Šel jsem k ní. Zarazila mě pohledem a řekla, ten závěrečný projev bude. Snažil jsem se jí vysvětlit, že jsem se rozhodl stát se romantickým hrdinou a zbořit zavedené konvence. Vždycky byl, bude i zítra v 19:45. Znovu jsem se jí snažil vše vysvětlit, dokonce jsem se pokusil rozeznít její tajnou strunu a řekl jsem, že vzhledem ke své aprobaci by k číslu a grafu mohla mít lepší vztah. Trochu se pousmála a pak řekla, čísla milují. Ten projev bude a bude mít 250 slov. Pak zmizela a já se celý rozrušený probudil. Ráno by bylo jasné, že nebudu žádným hrdinou, ale jen obyčejným zbabělcem, který přece jen bude muset něco sepsat. Šel jsem do své knihovny, vytáhl těžkou hodinu a začal psát něco o svém srdci, které zemřelo, pak o vašem srdci, které se má v prsou rodití počíná. Pak jsem to všechno poškrkal, protože to nemělo hlavu ani paměť. Začal se psát o tom, že jako budoucí lékaři budete ultrafialovými prsky pronikat maso, tělo a blány a vytvírat dopis jako tělo jako dopis zašifrovaný, ne člověk se narodil pro štěstí a ne pro bolest, ale pak jsem to zase musel všechno seškrkat. A tak tu stojím před vámi s popsaným papírem a ona je také. Už to není sen. Projev sice mám, tabule je čistá, slova jsem pečlivě sečetl. Je jich ale jen 247. Bojím se oblétnout doprava. Nevím, zda se vysmívá nebo mračí. Ani nevím, co má dnes na sobě. Slavně se mám jich jen 247 a nevím, co s tím. Už mě opravdu nic hodnotného nenapadá. Tak to přeci jen budu muset udělat. Hle, vaše výsledky.